Ahoj všichni. Právě jsem přiběhl z pošty. Olí konečně přišel z AliExpressu převodník. Takže já se půjdu převlíct, začnu montovat celý to kolo, uděláme přestavbu na 1x12. A na konci videa vám potom dám nějaký fotky těch použitých komponentů s váhama jako takovýma. A Olí vám to tam nějak lehce zhrne. První poznatky z prvního ježdění na systému 1x12 a s kazetou a s převodníkem z AliExpressu. Tak se na to pojďte podívat. Původní stav kola. Před přestavbou. Takže 10x2. Přesmykač, dvojpřevodník. Jedna řadící páka, druhá řadící páka. Takže takhle to vypadalo. No a teď malé kouzlo. Chvíli to bude trvat. 3, 2, 1. Teď. Ještě ne. Pozor, teď. A je hotovo. Nějaký 2,5 hodinky práce. Kolo je přestavěné na 1x12. Takže takhle to vidíte. Kazeta. Oválnej talíř. Vodítko řetězu. Ochrana pedálu. A na řídítkách jedna páčka. A to je zatím všechno. Tak pojďte se podívat, jak to nahazuje. Takže čau, jsme tady na měsíční krajině, vyšli jsme si jen tak cufus, protože dneska je opravdu ošklivě. A dopoledne jsme ještě chviličku byli na kole, ale už se to moc nedalo vydržet. Projeli jsme dvakrát tady jenom v okolí. V poslední době, co mám vyměněný přehazku, ta 1x12. A co se týká mých pocitů, prostě super. Nejdřív jsem k tomu měla takový respekt, že prostě nebudu vědět, jak řadit, protože tam nemám své oblíbené okýnko u přehazky, ale ono se to usadilo, ono se to podalo a i ten oválnej převodník je super, protože směrem do kopce tolik nešlapu. Prostě pořád si to dělám pohodlnější a pohodlnější. Za to děkuju Jaromírovi, je to super a už se těším, jak na jaře s tím vyrazím, i když teď v zimě asi taky něco budeme jezdit malinko. Uvidíme, trošičku se mi sypou záda, ale dávám se dohromady a těším se, že bude hezká zima, že občas taky vyrazíme. A zapomněla jsem vám říct, že chceme od vás like, koment a odběr, protože nikdy není pozdě začít jezdit, ani v našich letech, ani ve vašich. Prostě to zkuste. Čau.